Ahoj, vítám vás u dalšího videjka ze Star Stable. Včera jsem otevřela Facebook a vyskočilo mi tam ve skupině fotka s tím, že je tady nějaký nový tajný quest. Já jsem teda vůbec jako netušila, že je tu nějaký tajný quest, ale rozhodně se na ní musíme podívat. Do komentáře mi nezapomeňte dát vědět, jak moc jsem opožděná a kdo jste všechno věděl o tom, že tady je quest. A taky budu ráda, když dáte vědět lajkem, jak se vám líbí tohle videjko. Pokud ještě nemáte odběr a nechcete, aby vám unikla nějaká další videjka, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček, ať vám chodí taky upozornění. No a my se jdeme vrhnout na dnešní tajný questy. Tak v Hollowood ve Veildale máme tadyhle ten opuštěný domeček. Domeček s questem najdete teda na těchto souřadnicích a my jdeme rovnou za novou postavičkou. Tak, je to takovej babochlap, vůbec netuším, co to má být, vypadá to jak ženská, která si jenom vezme prostě vousy. Já nevím, proč jako by nemohli udělat nějaký nový NPCčko. Vypadá to fakt strašně. A jmenuje se teda B. Tak, ahoj, jmenuju se Brenton, ale přátelé mi říkají B. Jestli chceš, můžeš mi říkat také B. Moc rád tě poznávám. Nešťastné načasování. Z Jorviku se právě stěhuji. Žil jsem tu několik let a je mi trochu líto, že musím odejít, ale je čas na další dobrodružství, cože? Však doteď tady byla prázdná ta chata. Tento ostrov miluji. Miluji festivaly a miluji koně víc, než jsem kdy mohl očekávat, když jsem se sem přistěhoval. OK, já teda nevím, jestli to je ženská nebo chlap, jo, takže to čtu jako kdyby to byl chlap, ale... Nevím. Ze všeho nejvíc mám rád všechny lidi, kteří Jorvik nazývají svým domovem. Včetně zvědavých a laskavých lidí, jako jsi ty. Drzoune. Tak a teď se teda ptá, jak mi může pomoct dneska. Máme tu odpovědi, jsem trochu ztracený, jak se dostanu do Veildale. OK. Máme tu odpověď, miluji tvůj outfit a máme tu odpověď, vypadáte trochu slabě, mohu vám nějak pomoci. Hele, do Veildale víme, jak se dostaneme, jo. Outfit, no jako není špatný, ale viděla jsem lepší, můžeme ti nějak pomoct. Nechci se vnucovat, ale pokud máš čas, možná bys mi mohla s něčím pomoct. No, tak od toho jsme přece tady, že jo. Tak a teď se nám teda tady objevil questík. Obávám se, že budu muset brzy odejít. S většinou jsem se již rozloučil, ale už mi nezbývá čas, abych se opravdu podělil o své díky s několika včelami, které mi přirostly k srdci. Nejsem si jistý, kde jsou, ale mohl bys mi doručit vzkaz? No, máme z toho přesně 5 XPček pro postavu. Má zpráva je jednoduchá. Děkuji vám za všechnu vaši laskavost a lásku. Děkuji vám, že jste mě opravdu viděli a podpořili mě za náš krátký společný čas. Možná odcházím, ale budu na vás myslet i nadále. OK. Nemám ti za to, co nabídnout, ale prokázala bys mi velkou laskavost. Děkuji ti, cizinče. Jasně, dobroš. Teďkon, když si s B popovídáme, tak potřebujeme teda najít ty včelky. Tak, vzkazy jsme včelkám odevzdali a teďkon se máme vrátit za B. On už tu není. Už tu není. Normálně už tu není. Ale čeká tu na nás dáreček. No, tak si ten dáreček teda vyzvedneme. A dostali jsme bundičku. No a píše se tady teda, dobrý den příteli, děkuji, že jste mi prokázal tuto laskavost. Omlouvám se, že jsem musel odejít dřív, než jsi se stihla vrátit. Uvědomil jsem si, že si tuto bundu nebudu moc vzít s sebou a tak doufám, že ji přijmete jako můj dík.
Jo, takže obnošenou bundu jsme dostali, nám chce říct. Děkuji ti za to, že se podílíte na tom, čím Jorvik je a že udržuješ Jorvik tak nádherný pro všechny, kteří toto místo nazývají svým domovem. Až příště uvidíš, jak se po jorvických polích prohání malá pilná včelka, vzpomeň si na tu všechnu tu neviditelnou lásku a péči, kterou tito malí tvorové vkládají do tohohle světa. S pozdravem Game Master B. OK. PS, nezapomeňte být laskaví. Dobroš, děkujeme teda za bundu. No a vlastně až teďko mi došlo, když jsem se zapřemýšlela nad tím podpisem, že to bylo vlastně od Game Mastera, tak už mi došlo, proč vlastně ta postavička nebylo to nějaký vytvořený NPCčko, ale byla to postavička ženský s vousama, protože takhle předpokládám, že asi jakoby vypadá postavička toho Game Mastera B. No ale tímto tento tajný quest ještě nekončí, ještě to má pokračování, ačkoliv tady teda B už není. No a ještě než se vrhneme na to pokračování, tak se pojďme prohlídnout vlastně tu bundičku, kterou jsme dostali. A vypadá teda takto. Má tady na zádech i včelku, takže je to strašně roztomilý, je to roztomilý. Bundička je dokonce i topová, takže to mám radost, protože většinou takhle jako tyhle věcičky nebejvají topový, takže jsem ráda, že Sesko už myslí i na to, že spousta hráčů ty netopový věci hodí do skříně a už je nikdy nevytáhne, takže to jsem strašně ráda. Bundičku si na sobě ještě necháme, protože tu potřebujeme mít k tomu, abychom se mohli vrhnout na pokračování. Tak, přesuneme se do Jorviku a máme tady pokračování. No a po nalezení všech plástvů se vrátíme teda zpátky k chatce a máme tady nějaký odevzdání questu. Přesně v tuto chvíli se někdo někde jinde právě v tomto okamžiku rozplývá. No a dostali jsme Petíka do taštičky. No a takhle teda vypadá náš Petík. Já musím říct, že tyhle ty tajné questy byly strašně roztomilý. Hrozně se mi líbily. A já budu ráda, když dáte do komentářů vědět, jak se questy líbily vám, jak se vám líbilo videjko, jestli vám pomohlo. A my se uvidíme u nějakého dalšího videjka. Mějte se krásně, ahoj!